Dobrý den, jmenuji se Michal Michalík a vítám vás u našeho prvního videa, ve kterém vám ukážu a představím naši originální jednoduchou směs na bagety. Na výrobu 8 kusů pečiva budeme potřebovat 250 g bezlepkové směsi na bagety, 25 g droždí, 210 g vody pokojové teploty a 70 g oleje. Dále ještě něco na ozdobení, já zde mám například bílý a černý sezam. Dále ještě budeme potřebovat gumovou podložku, kuchyňského robota, olej ve spreji, rozprašovač s čistou vodou, gumovou a nějakou pevnou stěrku a na závěr gumové rukavice. Vymíchané těsto jsem si rozdělil na 4 kusy po 65 gramech a 4 kusy po 70 gramech. 65 gramové použiju na kajzerky a 70 gramové na bagety. Takto připravené housky vkládám do mírně zahřáté trouby na 40 minut. Jelikož nemám troubu se zapařováním, tak si rozprašovačem vytvořím potřebnou vlhkost. Pokud ale takovouto troubu máte, tento krok vynechejte a zadejte pro prvních 5 minut 40% vlhkost. Tak jak můžete vidět, nakonec se nám všechno podařilo. Housky jsou krásně do zlatova vypečené a uvnitř
krásné, vypečené, všechno obložit, dobrou chuť, mějte se hezky, nashledanou.